Tebe jsem předjel. A tebe jsem předjel, a tamhle toho jsem předjel. A tebe jsem taky předjel. A tebe taky, a tebe taky, a tebe taky. No. A tebe taky, no a tebe taky. Jo. No a tebe taky. Takže čau ves lidi, tak jsem zase na motorce. Právě teď jsme s tatínkem v Praze. Byli jsme se podívat do Vrbovky, tadyhle jsou motorky Yamaha, Suzuki, myslím KTM, možná tam je asi Harley, nebo to bych kecal. Je tady biker. Bohužel měli zavřeno skoro všichni, což bylo super. Teď jsme se podívat nějaký motorky, no nevadí. A teďka jedeme směr nějaký ty Benátky na Lizerou, nějaký kochánky. A tam by měl být nějaký týpek, co tam žil, nebo nějaký muzeum, nebo tam někdo závodil, nějaký, nevím. Tam se chce táta podívat. Tak tam jedem, no. Já teďka potřebuji se trefit na dálnici, myslím, že D10 to je. Směr Liberec a... Sjezd číslo 21 jsem koukal, že potřebuju. A já potřebuju na dálnici. Kudy se dostanu na dálnici? Respektive na Pražský okruh. To je ta jižní spojka, ne? Jmenuje se to jižní spojka, ne? Co? Já fakt vůbec nevím, kudy jet, ty vole. Tady bych to vzal doleva nebo doprava. Zkusím doprava. To dobře nebo špatně? Tady nebyl semafor, ne? Ježiši Kriste, já jsem měl jít na druhou stranu. Já jsem měl jít na druhou stranu. No. No nic, no, já se někde otočím. Ty vole. Tak, tady jde tramvaj. Bacha na šalinu. A z druhé strany něco nejde? Ne. Eto, takhle se to dělá, no. Doufám, že jdu správně teda. No a teďka potřebuju, směr Brno. No, Brno. A to Brno je kde? Au. Plzeň, Teplice, já nevidím Brno, ty vole, Barandov, Český, Brno rovně, já jsem blbej, ty vole, Brno rovně, no, já jsem to neviděl, fakt jsem to neviděl, ty tam cedul jako krávo, a já jsem neviděl Brno, no, tady, hele, Brno doleva. Repa, jakmile se člověk jde do Prahy, ty ve, tak to je vždycky zážitek. To je vždycky zážitek. No. A pokud si někdo říká, jak jsme sem přijeli, jak jsme přijeli úplně nudy. My jsme sem přijeli z druhé strany. Tam jsme se motory přes nějaký sídliště a no, prostě to je na dlouhý povídání. Tatínek leští. Tatínek leští nádrž, ty. Je horko. Pak je tyhle horko, bude brutál jako. Ty krásy. Wow. Já už chci jet, pojeďte, jedu, ježiši jeď.
Ty vole, jeď! Ty kráso! Zelená půl minuty a on stojí, ty vole. Tak tady je co? Tady je 80, 70, vůbec netuším, ty vole. Pojedeme 70. Dobře, 80. Táto, kde jsi? Nevidím tátu. Táto. Táto, už vidím táto. No, jelikož tě asi předjíždí, tak tu asi nebude 70. Že by to byla 80. Předjíždí mi zprava, no, dobře. Tak. Máme tady kolonu. Máme tady kolonu. To jsem přesně do toho nechtěl. Teď se upečem, ale. Teď se upečem. Tak, dvě možnosti. Buď to vezmu mezi automa, táto taky. Nebo pojedeme v koloně, což musí jako blbost. Tady máváš, Pražáku. Otázka, jak to tátovi půjde na tým nový motorce. Tohle je trošku širší. Díky. Jako chcete zopatrně, no, když takhle člověk předjíždí ty auta, tak... Hlavně bych nemohl, kde to je nějaká záchranná ulička tady, jako, opravdu. Všichni borci, všichni jsou tady borci, jako, no. Táto jedeš? Táta nejede, ježiš, to je. To je těžké s ním. Opravdu, kdyby tady dala sanitka, ty vole, tak se tady nehne, ty vole. No, to ti to trvalo. Tak já ti děkuji. Že to slyším, že to houká. A to asi nebude můj směr, ne, co? Tak kde to houká? Nic nevidím. A je to jako slyšet, tak jestli jste za mnou. Wow. Jako musí se opatrně, no, musí se opatrně, Joši. Ale Mustang. Shelby dokonce. Jaký je rozdíl mezi Mustangem a motorkou? Právě tenhle. Já ti děkuji. Já když vám aspoň uhnul, tak stačí, aspoň mi to chtěl jako poděkovat, jako aby si nemysleli, že jsem nějaký nevychovaný motorkář, že jo, to je jasný. Když mi někdo uhne, tak poděkujem. Já ti děkuji. Ježiš, to je krásně ucpaný tady. To stihnu, to stihnu. No, myslím, že táta bude asi hodně daleko vzadu. No tak je kravina, když má člověk motorku, že jo, aby čekal v koloně, ne? To je jasný, ne? To je přece jasné.
Většinou jde jenom o ty zrcátka, no, ty řídítka jsou trošku kratší než zrcátka. Zdržení 16 minut, to určitě, zapomeň, tě. Teď nebudu stát 16 minut, tě. Motorka. Co poté zač nějaký Slovák? Má nohy na zemi, jo. Ty se nějak bojíš, čověče, toho kamaráde. To je holka nebo? Víš, to je přesně ten důvod, proč se člověk učí v autoškole ty cviky, jo, aby tohle dokázal. To víš, no. To je přesně ono. Tak vás tam učí ty SIčka, pomalá jízda, vyhýbání se kuželkám a... Tak to je přesně ono! No. Ach, na zrcátku. Ach, na zrcátku, wow! Já ti děkuji! Polo, jeď polo někam, jeď polo! Brm, brm. Všichni uhejbaj, proč? Všichni uhejbaj, doleva, doprava. Doleva, doprava. No, je to tady docela pěkné. Ale poněkud dlouhé. Ježiš, kola, mezi kola se nevejdu. Já ti děkuji. Uá, tak. Co tu máme za kolo? Tohle to je z Decathlonu. Ježiš, proč jdeš do toho středu? Středočech. Brum, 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 brum. Opatrně. Tady někdo bliká, ten bliká furt. Tak si blikej. Já si takhle pěkně v obědu. Jo, není na to jezdit ve po ucpaný Praze. To je prostě balada. Tady bacha, a to stihnu. Co to je? Camaro! To víš, je minulet Camaro, se mi taky líbí. Ani na motorku, to víš. Camaro je pěkný, ale motorka je lepší, ale tady nestojí auto, čověče. To je ten problém, ne? Tady co? Volej? Uteče volej? Docela blbý, ne? Když mu teče volej, co? A tady druhej, ty vole! Ty vole, lidi! Ježiš, to by to vaří, nebo co to dělá tobě? Taky volej? Ty někoho zavolej, ne? Třeba odtávku! Jak já tu motorku miluju. Miluju motorku, miluju motorku. Co nějak zrychlo, čověče. Dokonce tam mám trojku, to je. To je skuter nějak pomálu. Se toho bojíš, co? Trošku. Tak jeď, Lizo. Ježiši, tam je místo, aby se šel kamion. Se toho hodně bojíš, co?
jsem měl hodně velký respekt. Vejdu se, vejdu se, vejdu se. A jasně, že se vejdu. To je hajzl, on jde ve ostavném pruhu. Ten skútr. Mě zajímalo, kde tatínek, tyhle. A ta motorka je malinko širší, bych řekl. Wow. A dojezdili jsme, no, tak dáme takový mesíčko tady. Co zipování? Funguje tady zipování? Wow. To bylo jen tak tak. Fakt, tyhle, není na to, jestli to je po ucpaný Praze. Tohle to bude samostatný video. Tady bliká, na to si chce dát bacha prostě to, když také jezdíte. Už doblikal. Tady je dokonce nějaký náznak nějaký uličky, hele. Tady to je docela pěkně široký. No a tu ten, to je přesný opak, hele. No, tak já ti děkuji, no. Opravdu, že ty Češi nedělají tu záchrannou uličku, nechápu to. Je ten skútr docela daleko, to je popoja. Wow, tyjo, to bylo teďka dobrý, čověče, Lojzo, teď to bylo dobrý, jako no, jsem tě malem sejmula. Tak chcete mít pořád ruku na brzdě, no. A skútr zase zdržuje, ty vole. Díky! Ty, kam až ta kolona vede, ty vole. Teď ten skútr zdržuje akorát. Chtěl bys někam uhnout, Lojzo? Ach jo. Ježiši, jač. Ježiši, jač. Závodili jsme. Vedle toho kamionu neprojedu. Asi už vím, kde je zádrhel. Tady. A fakt mě zajímalo, kde je táta, tyve.
kurňa, to je hic. Tyhle, to je pařák. Až uděláme dobrý skutek, pojď. Uděláme. A máš to. Myslím, že dobrý skutek, ne? Taky co? Když spadla kuželka, tak ji narovnáme. To je jasný. Tak jo, tyhle, to je horko, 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 horko. Fakt není na to po ucpaný Praze. No, aspoň takhle by to jelo, to pěkně luftuje. Takhle to pěkně luftuje. Je, to je příjemný. No, chtěl by to najít nějaký místo, kde je ve stínu. A počkal bych na něj, no. Počkal bych na něj. Tak to tady pěkně ve stínu, ale. Ua. Tak, hoši. Já jsem zvědavej, za jak dlouho ten táta přijede. Mám, že byl rychlej. Já z toho asi slezu. Jsem tady zaparkoval pěkně debilně u těch svodidel. A tebe jsem předjel, tebe jsem předjel, tebe jsem předjel, tebe jsem předjel. A tebe jsem předjel, tam toho jsem předjel. Táto, kurňo. Táto? Táto, kde jsi? Otče. Tato. To je krásno. Dve tato. Kurňa. Tato. Tyve, to je zážitek. Tuto. Ale už? Už, ne, on už jede. Rychle, ty vole, dělej, rychle. Ua. Já bych se nečekal tak dlouho. Je to on? Tyve, to není on! No to si děláš srandu! Ty krásu. Táto, kde jsi? Hele, další motorka. To je táta? To není táta. Ty krása, otče, kde jsi? Kde jsi si mám rozbil hubu? Teď mi mám spadla motorka, ty. Hele, táta, ty vole, jsem málem, ty vole. Jsem mojem promarní, očko. Ty kráso. To bylo dobrý, očko. Teď jsem si ho málem nevšim. Tak jeď odstávko. Ale jsem vás tak dlouho nečekal, no, ok. 10 minut. Tak co táto, dobrý? Tak já taky teda uhnu. Nikoho si neborval? Ne?
Ne, dobře.